Ahoj, já jsem Xero a tímto videem krátkým bych jsem vás chtěl pozvat na dnešní vánoční stream nebo respektive štědrovečerní stream, který pustím docela pozdě, někde kolem 9. nebo 10. hodiny pojedeme pravděpodobně někdy do rána. A bude to takový pravděpodobně slavno, slavnostní ukončení tohoto roku. Bude to nejspíše poslední stream roku 2018. Na tomto streamu. Uh, budu rád, když se objevíte, protože uh, mám docela pěkný program. Uh přijdou někteří fajn lidi na Discord, budeme hrát nějaký chaty a mimo to, že budeme hrát chaty, tak by to pravděpodobně měl být taky první stream z iPadu. To znamená, že pokud se mi něco technicky nepokazí, tak, bude, tak už budu hrát na iPadu a tím pádem ode dneška budou všechny streamy z tanků na iPadu. Taky budu moc rád, když přijdete, protože mimo tanků taky budeme něco skládat, naživo. Budeme skládat jednu takovou stavebnici. Takže myslím si, že to bude fajn a budu moc rád, když s váma společně nějak zakončím rok a taky budu moc rád, když chat by byl alespoň jednou třeba trošičku na inteligenci vyšší než o koně. Takže myslím si, že by to spoustu diváků včetně mě jakožto streamera ocenilo. Takže jo, takže dneska 24.12. někdy ve večerních hodinách kolem 9. nebo 10. hodiny pustím stream, takže budu moc rád, když dorazíte. Tak jo, vidíme se s váma večer. Ahoj.